Krátce na to vytáhl repliku zbraně, kterou si strčil do pusy. Potom, co to ostatní soutěžící dost očividně zaskočilo, tak se smíchem vyskočil znovu na nohy a prohlásil, že šlo pouze o vtip. Ty krása, to je fakt blázen. Jo, já jsem MG Fitman a vítám tě u dnešního videa. Dneska opět klasický reakce, protože se vám reakce ode mě hodně líběj. Pokud ještě nemáš odběr se zvonkem, tak ho tam bouchni, kámo. Nezapomeňte na slovový kód MGFitman5 od Jim Beamu. Let's go. Dáme si intro, který udělal editor, doufám, že se vám líbí, a jdeme se podívat na reakci. Petardy, brosky. A dneska tady máme reakci na nejhorší případy z prostřena. Myslím si, že každý z nás už viděl určitě nějaký díl, minimálně díl, kde byl někdo z účinkujících od Kazmy. Velký divadlo, bylo to extrémní a tady máme vlastně ty nejhorší případy, které se kdy staly v prostřenu. Na to jsem mega zvědavý, takže velký shoutout Bigé, děkuji za tyhle videa a jdem se na to podívat hned. Prostřeno patří mezi nejkontroverznější reality show u nás. Poprvé se na Primě objevilo v roce 2010, kdy se formát převzal z pořadu Come Dine With Me od britské stanice Channel 4. Klasicky, no, jakože nečekal bych, že by to bylo něco vytvořeného v České republice, a to je nějaká kopírka, ale nevadí, myslím si, že prostřeno bylo fajn. Já osobně jsem teda moc dílů neviděl, viděl jsem jenom takový ty útržky z těch nejzajímavějších a jsem zvědavý, jestli bude něco, co znám. Průběh byl jednoduchý. Pět soutěžících se navzájem hostilo u sebe doma a snažili se připravit co nejlepší menu. Následně proběhlo hlasování a výherce s nejvíce body se domů odnesl finanční výhru. Netrvalo to ale dlouho, než se prostřeno velmi rychle změnilo. Vaření začalo být každou epizodou méně podstatné a soutěžící se začali předhánět v tom, kdo z nich zvládne nejvíce zaujmout. Jo, to je jasný, no, že z toho začali dělat prostě bizár a ne vlastně soutěž o tom, kdo uvaří nejlepší jídlo, extrém. Už se za ty roky podařilo udělat tu největší show a jak vypadají jedny z nejhorších epizod. Tohle je přesně ta odkazmy. Prostřena. Prostřeno začalo poměrně nevinně. Na začátcích výhra dosahovala 25 000 korun a první pár lečil o klasickou reality show. Jedna epizoda tohle ale dokázala rozlomit. V říjnu roku 2012 se do sebe v soutěži pustili soutěžící Alena a Stephanie. Vůbec nevím, neviděl jsem. Nevím, jestli vy jste viděli, napište do komentářů. Spor mezi nimi celý týden gradoval a vrchol nadešel u Stephanie doma, kdy si Alena se sebou přinesla vlastní hrnec s jídlem a hostitelčina pokrmu se téměř nedotkla. To je extrém, jako to je extrém, ale věřím, že to zvedlo sledovanost, což proto to nechali, že jo, samozřejmě. Místo kokosových placek si nabídla vlastní bagetu a hlavní chod nahradila vlastním řízkem. Uřízek, klasika. Faninu jídlo po jednom soustu odsoudila jako nechutné. Pár měsíců později to je těžký, když tam jsou lidi, kteří jdou vlastně proti sobě a mají dát někomu body, ale chtějí vyhrát. A reálně každému tam jde o to vyhrát. Je to taková těžká soutěž, no, že to hodnotí vlastně, že soutěžící hodnotí jídlo vlastně oponentů. Že tam není žádný nikdo nestranej, ale všichni se snaží si kopat vlastní písek, aby vyhráli ty peníze, protože tam vlastně jsou. Číšník Martin na večeři k dalšímu soutěžícímu pouze v plavkách a ručníkem hozeným přes rameno. Martinovi se jeho večeře zrovna nevydařila a tak nejspíše chtěl zaujmout jiným způsobem. To tam takhle dali cvičení, jo, nebo co? Okolností společně s Martinem se ve stejné pětici objevila i servírka Jitka. Součástí pořadu se nově stalo šmejděníčko šmejdění a soutěžící se vydali na průzkum domu hostitele a zrovna Jitky našli zajímavé. Jitka předvedla vibrátory. Jaj. Její fialová ložnice ukrývala spoustu osobitých kousků. Tak jako každýho věc asi jakoby to zase bych nějakým způsobem, ale chápu, že ty lidi tam asi z toho byli úplně. Legendární moment taktéž nastal, kdy si jeden ze soutěžících připravil na desert cheesecake. Při čtení menu se nikomu nepodařilo vyslovit cheesecake správně. Cheesecake. Shisake, nedokážu si představit. Šízechachy. Aby těchto momentů nebylo málo, občas do soutěže zavítal někdo, kdo o vaření nevěděl zhola nic. Například Nicole si ani nebyla jistá tím, co vlastně připravuje za jídlo a nedokázala úplně pochopit, to jsem viděl. Jak funguje kachna. Hostitelka neví, kde má kachna prsa? No tak to neví asi vůbec nic. Tady to je extrém, no. Ještě drželo nevinného bizáru, ale ne na dlouho. Prima brzy přišla na to, že čím bizárnější jsou hosté, tím lepší je sledovat.
sledovaný. Klasika. V jedné večeře se realitní makléřka prokecla o tom, že lže svým klientům o stavu budov, které prodává. Ne. Když prodávám nemovitost a nemůžu tomu člověku věřit, tak jsou tady prasklý zdi třeba, když to prodávám. Ta je hloupá. Extrém, i hned kariéra, GG's konec. Chce to koupit, že jo? Údajně jde pouze o milosrdné lhaní. Jo, jasně. Milosrdná lež, že si koupit barák, ale zjistíš, že se rozpadají zdi a vlastně, že se ti ten barák může celý rozpadnout. Milosrdná lež. Té pozemky někdo koupil. Roku 2016 se diváci dočkali dvoumetrového muže tancujícího u tyče. Ondřej se totiž v rámci aktivity pro své hosty připravil lekci pole dance. Ne. Jindy se servírovalo jídlo z plísní, občas hostitel naplival do jídla, nebo se soutěžící dostali do fyzického konfliktu. Češi tenhle bizár milovali a Ty krásu, jo, proto tam je tolik views, no, to je jasný. Přeno s ním nehodlalo skončit. Z původní reality show pomalu začalo blednout slovo reality, protože ta v prostřenu byla čím dál vzácnější. Z pořadu se začala stávat primárně show a diváci ho sledovali hlavně kvůli soutěžícím, u kterých často nešlo poznat, jestli se jednalo o skutečné chování nebo pouze herecký akt. To je šílenost. Vaření nebo peníze tak přestaly být v prostřenu podstatné. Hlavní výhrou se totiž stala pozornost. Zlomový byl právě rok 2017, kdy do prostřena začaly přicházet kontroverzní osoby z internetu. První se objevil Oldřich Florian, taktéž známý jako Metadon, nebo starší bratr Míši. První večer se ukázal u hostitele Karla a představil se jako Heisenberg. Bože můj. Přišel v ikonickém obleku Waltera Whitea ze seriálu Breaking Bad a jako dárek na uvítanou Karlovi předal napodobeninu krystalického pervitnu. Poté se objevil s páskou přes čelo a pomalovaným obličejem. Při desertu si kladl za úkol ukázat Brňákům, proč nemají rádi Prahu a do svého výkonu dal doopravdy maximum. To je šílenost, prostě bizár, klasicky bizár, views, honem views. Já nechápu, že prostě jsou lidi, kteří za sebe vyloženě udělají idiota, jenom proto, aby měli views. Extrém. Ale vůbec nebyl o jídle. Desert byl o tom ukázat Brňákům, proč nemají rádi Prahu. U další soutěžící si zase narýsoval lajnu a předstíral, že si dopřává tento nelegální prášek a po falešném šňupnutí začal zase vyvádět. Kurník! To já úplně se stydím, když na to koukám, nevím, jestli to máte taky tak. Když třeba koukáte na nějakou reality show nebo na něco a někdo tam dělá prostě něco, co je prostě fakt jako hnus, tak jestli se stydíte taky za toho týpka. To je hrozná komedie. Soutěžící buď děsil, nebo rozesmíval, čehož perfektně dosáhl, když se nalíčil bílým make-upem, aby vypadal jako upír. Doufám, že se mě ostatní u stolu nebojí, protože upíři jsou ve skutečnosti hodní. Extrém. Asi nebude upír, asi to jen tak hraje. Asi nebude upír, asi to jen tak hraje. Ale co kdyby byl? No, to je věc. Šlo na večeři u samotného Metadona, tak se při vaření choval jako urvaný z řetězu. Ta voda se musí dát do toho hrnce. Pro hosty si navíc připravil... To je šílenost. ...pravil vystoupení se svým mladším bratrem, kterým zaspíval svůj Minecraft song. Tahle šílenost ale byla nic oproti tomu, co se připravil Kazma. Yes. Vše začalo, když členem Kazmova štábu byl Karel, kterého se v rámci One Man Show podařilo dostat přímo do prostřena. Karel Ondrka, který je zběhlý herec, svou roli zahrál perfektně. Doma měl slepici Babiše, spal v rakvi, ve vaně mu plavaly rybičky, na stěny slepil šílenost plakáty polonahých starých žen a měl Tourettův syndrom. Čurák, nejpáte vůbec pěkně. Blitky, potřebuji strašně nadávat a nemůžu mezi lidma. Původně čtyřpokojový byt extrém, no. Předělal na dvoupokojový. Dobře to udělal. A skrz falešné stěny. Ale tohle bylo dobrý, třeba oproti tomu Metadonovi s tím Míšou, tohle aspoň bylo nějakým způsobem jako propracovaný, ale tam to byl fakt jako extrém šílený. Nej, viděl na celý průběh soutěže. Do falešné trouby předával Karlovi jídlo od michelinského kuchaře, aby prokázal, že v prostřenu je kvalita jídla nepodstatná. To se mu také podařilo, když se většina To jsem vlastně ani nevěděl, ty brďo, že to bylo až tak. Účastníků jídla nechtěla ani dotknout a popisovali ho jako odporné. Jo, a přitom to bylo od michelinského kuchaře. Jasně, no. Kazma tehdy udělal jeden z nejvirálnějších kousků u nás, který má ke dnešní 5 300 000 dní přes 5 milionů zhlédnutí. To je šílený. Neobešlo se to ale bez teorií a názorů, že Prima měla tuto akci s Kazmou domluvenou. No. Nezáleželo na tom ale dlouho, jelikož prostřeno krátce na to spadlo do
nové kontroverze, kdy se dalšímu soutěžícímu Pavlovi podařilo přiotrávit zbytek osazenství. To ne! Po večeři se ostatním soutěžícím udělalo špatně a museli být odvezeni do nemocnice. Poprvé za historii Prostřena se musel pořad přerušit a na... To snad ne, jakože reálně tohle někdo udělal. Táčení bylo na to jsem vůbec nevěděl. Měsíc pozastaveno. Tohle vše se událo jen... Ale to by měli nějakým způsobem hlídat, ne? Vždyť tam fakt může přijít pak nějaký magor, který reálně může fakt jako udělat ještě větší bordel než tohle. Díky tomu, že Pavel ochutil svůj pokrm prapodivným kořením, které nejspíše způsobilo... On tam dal levanduly do toho, ty kokos. Nevolnost. Jeden ze soutěžících dokonce tvrdil, že mu v krvi bylo nalezeno THC. Nebylo to ale naposledy, kdy soutěžící byli skeptičtí ohledně jejich hostitele. Jelikož roku 2019 se v Prostřenu ukázal youtuber a kulturista Aleš Bayer. Podobně jako Metadon, i on střídal převleky. První večer si hrál na spirituálního guru a na večeři dorazil v růžových brýlích, havajské košily a při hodnocení mu pomáhal pes. Další den přišel v černém obleku, na stole zapálil pohřební svíčku a vyjadřoval se velmi depresivně. Úplně jsem neměl dneska, kde bych si tu svíčku nebo třeba s jakýma přátelama, bukama a kamarádama. Krátce na to vytáhl repliku zbraně, kterou si strčil do pusy. Potom, co to ostatní soutěžící dost očividně zaskočilo, tak se smíchem vyskočil znovu na nohy a prohlásil, že šlo pouze o vtip. Ty krás, to je fakt blázen. Vystřelku tak domnal k sozám a vyhodila ho od stolu. Sorry, mě to nepřišlo vtipný, mě to nezajímá, jestli je to nějaká hračka. Ty kráso. Já bych byla ráda, kdybys odešel. U sebe ostatní soutěžící pohostil proteinovou polévkou, kuřecím stejkem se syrovou rýží v pytlíku, neloupanými cibulemi a heslem žádné sacharidy. Během toho měl na sobě oblek doktora a choval se k ním jako ke svým pacientům. Sestři, můžeme poprosit... To co to je za kuchyň, ty kokos? Skalpíleček. Operační stůl? Ano, sestři. Epizody jako ta s Bayrem byly bizarní, ale pravděpodobně inspirovaly i běžné soutěžící k podobným kouskům. Jasně, kondomy no. Na hlavě nebo proklínání začaly být v Prostřenu na denním pořádku a vaření začalo být ještě méně podstatné než předtím. Oni z toho udělali prostě úplně něco, co to nebylo. Pořádný jakože. Kousek, ale vytáhla soutěžící Karolina v teenagerském cože? Speciálu. Kdy při šmejdeníčku hosté narazili ve sklepě na zamčenou kamarádku. Ta tvrdila, že je bubák a vypadalo to, že by se s ním chtěla bavit. Ta holčina s náma ani moc jako nechtěla komunikovat. Bubák si nechce povídat. A ne prostě jak se zviditelní, to je šílené, jak tam mají ten telefon, ne? Dole. Bubák chce jen strašit. Aby těch kontroverzních osob nebylo málo, v Prostřenu si zavařil i kluk s kamením, Ježiši který Maria. Stejně jako ostatní přišel zviditelnit. Jasně, na poslední návštěvu přišel v převleku potápěče a zkrátka dělal to, co všichni ostatní před ním. Jediný rozdíl byl, že mu to moc nešlo. Co ale na druhou stranu vyšlo... Jasně no, prostě cringe. Byl pokus Prostřena zacílit i na mladší generaci. Na televizních obrazovkách se v září představila cosplayerka a OnlyFans modelka Mary, která hrozná hláška, modelka. Na internetu vystupuje jako Lokorory. Když došlo na večeři u ní, tak se natřela na modro jako Avatar. Návštěvu pohostila zapečeným banánem s hořčicí, šunkou a holandskou omáčkou. Hlavní chod se skládal z bramborové kaše s párkem a dezert, který nazvala sekt na talíři, tvořili muffiny z kupované směsi. Dnes to je šílenost. Dnes má přes 1500 dílů a zdá 1500 dílů? Nevím úplně co na to říct, jakože 1500 dílů bizáru. Já jsem myslel, že třeba Prostřenu už vůbec není. Každopádně doufám, že se vám video líbilo. Napište mi schválně váš názor do komentářů, napište mi, jestli koukáte na Prostřenu nebo ne. Jsem na to zvědavý, protože já reálně vůbec. No a nezapomeň na odběr se zvonečkem a budu se těšit u dalšího videa. Čego zbrosky, petardy, kámo.